Dobrý, ne? Tak jo, jde se na to. Já mám telefon. Telefon. Kam jsem ho dal? Jsem dement. Teď jak tak přemýšlím, tak tu rytěnku jsem měl mít na všech záběrech. Ale to už nebudu znova přetáčet, ale nebudu. Haló, je tam drogerie? Tak proč to kurva zvedáte? Točíme scénu s hovnem. Ne, třeba tady bude, nebo jak to hovno ve scénu. Hovnová scéna. Tak nějak to zkusíme, já ti řeknu, jestli to bylo dobrý nebo ne. Ježíš Maria. Já myslela, že to je no, jenom tak takové to, že to je jenom zkouška. No fuj. To je jedno, dej tam A dělej, ať to má bez krku už. Však ty jsi úplně došlapla k tomu. Musel podívat na ten zoběr. Fuj, podívej se, do čeho se mám šlápla, hele. Ne, já řeknu, fuj, co to máš do prdla, co to je hovno, vyhoď to. No, ty by to hodila na zem. Jo. Dobré. Tak řekni, že jsi přinesla hovno. Hele, podívej se, co tam, do čeho se mám šlápla. Fuj, ty vole, co to je hovno? Ty jsi mi přinesla do bytu hovno, jsi normální, ty vole, vyhoď to okamžitě. Se na mě tak divně. Ještě jednou. Teď všechny děcka tady v baraku umí říct hovno. Máš hlad? Jo. Já taky. Co s tím uděláme? Jdem jíst. Musíme dotočit ještě video, ale... Bo máme hlad. Jo. Teď to vypadá, že nedávám svému týmu najíst. Nedáváš, tatíš. Dávám. Nedáváš. Tyhle jsem koupil pizzu. Jo, ale kdy, pičo, po 8 hodinách natáčení? To je ale vaše vina, že to trvalo tak dlouho. A to natočím všechno na poprvé hned. No jasně. Nebudeme z toho pít, to budeme mít jenom položené. Ale bude vidět, prostě... Nepůjde to vidět. Ty dva hezký hrničky, dáme si do toho ložičky. Ono bude s tím, co chci, že budeme teď dělat jakože... Kapeš. S kafou. Tak počkej, tak jak tam budeš sedět? Já nevím, tak mám se nějak snížit. Já ne, dobré, tak. Domů vidět, že v kole. Ne. To víš, co mě jako reklamy, já napíšu, jestli nechtí reklamu. Až to tam tak dám se takhle zapade. 1000. Aha. Za 50 korun. Akce. Hele, tyjo, dneska jsem normálně byla v drogerce a dívej se, co jsem tam dostala zdarma, normálně lak na vlasy. Fakt? A kolik jsi za to dala? Ale zdarma znamená, že jsem si to prostě mohla vzít? No ale když jsi to vzala, tak kolik jsi za to zaplatila? Mi tam nejde vidět ksicht vůbec, že? Ježiši, jsem to upatla. No ty, a pak kdo to patla, pičo, hej? Ty? Jo, my. Debilní vlasy, abych nemal mít takové vlasy. Řekl jsi měl skoro. Neměl jsem takové, ale... Tak můžem. Akce. Ještě jednou, počkej. Akce. Počkej, říkám. Dobře, tak. Peťo. Co je, už se mi nechce. Já bych to chtěla natočit ani z druhé strany, aby co? Všichni viděli tebe, hej. Ha? Aby všichni viděli tebe, v jakém stavu to natáčí, hej.
rozespalý kameraman. Píče, lidi chodí, píče, spát, víš? Ale ne v tuhle dobu. A v jakou? Tak když stávají ve 4 ráno, takže ne. Tak máš jít spát až ve 4 ráno. Ta ruku nemáš. Natočená. Yeah. Musím natočit, jak se stvařila. Ale ty budeš tady před náma. No však tady tím? No ale s mojím mobilem. S objektivem pičo vítání už ten mobil, hej. Neseru mě. Akce. V klidu, kameramana. Takže to bylo něco a někdo to ukrát. Kam jste to dali? Jo, já jsem nic neukryzal. Kam jste to dal? Bolí mě zada, mám nemocenskou. Tě zabiju, Petře. Jak mě, já jsem to dostal za úkol, že musím točit úplně všechno. A nechceš řekni, trošku to? Zase točit to? Řekni do videa, vítáme vás. To zpravte vy, vy jste se tady měli uvidit. Jo, to. Prostě dělej všechno a potom si to naúčtuj. Franta to zaplat. Vítáme vás u videa. Ale u jakého? U jakého? No u jakého videa? No to já tož nevím. Ty musíš říct u jakého videa. U jakého videa? U videa, já nevím. U videa, já nevím. Kam to ty to všechno natočíš přes iPhone? Jsi v stranu, ne? A to vadí? Já bych si dala nábok. Dneska přišel, dostaneš zmrzlinu za odměnu. Jako? Mrože. Franta mi koupil KFC a tobě nic. Když jsem ti koupil KFC. A máte nějaké pití vůbec? Nemáme pití, máme magnezín. Máme čistou vodu. Já bych chtěla šumat. Zaříte mi pitíčko nějaké dobré. Tak si objednej. Však Franta platí, a jak zaříte? Hele, prosím tě, nevíš kolik je hodí? A ty se směješ u toho a ty ji nerozesmívej, ty nedělej takové... Musím držet hubu. Dej si to přes hlavu, ten... Prosím tě, nevíš, kolik je hodin? Hlasitěji. Ale já se ptám, kolik je hodin teď. Blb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 l
podrž to, já se podívám na to. Ježiš, já jsem to netočil. Jako fakt? Ne. Hele moja! Nevíš, kolik je hodin? Já jsem si dala podle hodinky. A to takhle nemůžu říct? Ne. Ale prosím tě, nevíš, kolik je hodin? Ale já se ptám. Sorry, Ježíš Maria, tak já jsem neviděl. No, říká furt. Ale jak mám pak natáčet, když ty mi do toho děláš? Já ty mrtkou zkoumenu. Hej, to tady vůbec není profesionální, uklidněte se. Hele, prosím tě, nevíš, kolik je hodin? Proč se díval na zem? Proč se mi díváš na zem, jako? Co tam je na té zemi? Já tam nic nevidím na té zemi. Řekni. Ježíš Maria, ty jsi úplně vypatlaná! Ježíš Maria, ty jsi úplně blbá jak trofy. Co? To jsi říkala. Hele, prosím tě. To je divně, jak jsi takovou předávat. A tak jo, jak si tady mám sedět? Předtím jsi seděla dobře. Já nevím, jak mám sedět. Ale já se ptám, kolik je hodin teď. Jsi nevěděl, že to tam ještě řekne. Tak ty mi to vždycky říkáš, že to mám říkala. Ježišmarja, ty jsi úplně blbá. Ty jsi směš kumkama. Ale tak to nejde. Ale já se ptám, kolik je teď. No teď říkám, od teď, za 10 minut, bude 11. Dobrý den. Jo, super. Hele, prosím tě, jo, za 10 minut bude 11. Ty úplně debilní hlasek, já se tomu musím smát. Já se ptám, kolik je teď. No teď říkám, od teď, za 10 minut. Jsem řekl, úplně by to tam přeskočilo, ten hlas. Tak ukážeš svoje kozy. Víc? To nejde. Počkej, pozor. Musíš. Tam to strčí. Tam by to nešlo vidět, že tam něco je. Tam dej kalhoty. Počkej, musím dělat štůl. Takové ty brýle, co? Kde jsou? Takové ty brýle. Nevím. Hledej. Já ale u mě taky vypadá dobře. Já bych vypadal to. Teď se vem. Jenom věci, které to ani nepotřebujeme. No já nevím, proč to máš
píču, tady na tom si budu kariéru, mure. Šefe, kde je to jídlo, co jste měl objednat? Jako já? Moc pěkný. Stáhni si tu košili dolů. Nežá. Jakože tak hrudník dáš nahoru? Já řeknu, jako já se tě zeptám, co nám můžete nabídnout, co umíte. To je blbý. Tak zkuste jenom udělat, jenom jak to bude vypadat. To je blbý, to já nechci dělat. Jakoby tak hrudník nahoru a ukážeš, jako tak rukama jenom tak naznačíš. To je fakt blbý. Jako, to stačí třeba takhle? Ne, bo to úplně schováš a to tam tak nejde vidět. Že ta košile se ti tam tak blbě. Nebo ne? Tak si jenom prostě tak si normálně a zkus jako teď najednou. Ale ne, jakože, a třeba, já nevím, mě přijde jakože, když třeba jenom tak rukama naznačil, jakože tak, že se má prostě pojít na kozy. No tak. Jo, tak můžeš. Jo, to je vtipné. A tak trošku s tobou zavrát. Ale tam ta chlapec, protože to nejde sloužit, já jsem si mi moc hýbat. Aha. To je moc, prostě jenom tak. No? Ježiš, to je fakt krapa. A usmívej se do toho pohledu. Takhle? No, však jo. To bylo takové divné, nepřijímavé, úplně takové zvláštní. A tak zkus, tak co bys ty udělala takhle na pohovoru, že bys chtěla ukázat kozy? Jak bys to udělala? Nemám kozy. Ale vžij se do toho, co kdybys to tak chtěla udělat? Ne, já bych to nedělala, protože to nejde se vžít do toho, chápeš? Nedýchám, ale. Umírá nám blondina, objednejte novou. To je moc bez zubu. Dobré, ne? Kam se mám dívat? No, já budu asi jako někde tu, takže by bylo dobré, kdyby se třeba díval, já nevím, tady na to, asi nejspíš. Na co tam už je plno sklenici? No to kdybych přece v noci měla šířeň. Jo. A co tam dělala to prázdná? No to kdybych ji přece náhodou neměla. Ještě jedno. Mě bolí oči se dívat do upřeně do místa. Blondiny, těhotenský test. Záběr první. Olga, dneska jsem dala takový nervy. To si dělala těhotenský test, ne? Fakt? A byly těžké otázky? Pane bože, jestli tam nebude na výběr ABCD, tak přísahám bohu, že to nedám. Ještě raz. Ne, to je moc dlouhý, já jsem v tom pod toho ztrácím. Tak já ti to nechám volné, tak to zkus, tak prostě improvizuj. Ne. A mě už se nechce bohat. Musíme, jinak nedostaneš pitu. Ten konec jakoby tak víc jistý. Tak přísám bohu, že ho nikdy nedám. A víš co, to je potom také suché, když to řekne, že jenom tak. To musíš já fakt jako prostě. Já vím, ale to já neumím. Já se nepravě nechci dívat na tebe, bo to je... No hlavně si to nestrkej do nosu, Mary. Ale já nevím, kam se mám dívat. To je úplně jedno, když prostě to říkej tam tím směrem. Ne, říkej to tam tím směrem a to je jedno. Fakt? A byly těžké otázky? No počkej. Otázky? Fakt? A byly těžké otázky? Protože jestli tam nebude na výběr ABCD, tak přísahám bohu, že to nedám. Ten konec byl dobrý, ale tam, uprostřed si tak trošku klopítla. Fakt? A byly těžké otázky? Otázky? Jak se naučte mě otázky? Mám si to natočit sám? Normálně to řekni. No, tak povídej, kolik jsi měla bodů? Prostě tak zvědavě. No, tak povídej, kolik jsi měla bodů? Ještě jinak. Jakože jiným tonem, trošku. No, tak povídej. No, tak povídej, kolik jsi měla bodů? No, ale to bylo moc potichu. Tak to řekni úplně normálně, prostě. No, tak povídej, kolik jsi měla bodů. No, tak povídej, kolik jsi měla bodů. No, tak povídej, kolik jsi měla bodů. Bodů. Ještě se podívej tak a udělej jakože... To, dobré, hotovo, hotovo. Něco použiju. Přestaň. No. No.
jak se ty vlasy. Jak mám mluvit? Takhle? Nebo ještě? Tady je Jurský park. Tak je to z někde. Můjde, co jsem řekl? Já jsem to platil. To ne. Ten diplom měl jsem platil, já ne. Ty vole holka, dneska jsem měla úplně nervy. Jsem si dělala těhotenský test, ne? Jsem to úplně otočil. Ty kokot? To tam jde úplně vidět, že to není těhotenský test. Tak znovu. Vypadám jak policajt. Teda vypadám jak clown, protože jsem policajt. To jde ruku v ruce k sobě. Záběr první. Akce. A poslední. Akce. Do píči za to někdo jde, vole. Čekáme, až projdou tady lidi, protože máme ten kompars a to si nemůžeme dovolit. Nemáme tak vysoký rozpočet na tohle video, dali nám jenom, no, takže dali je tam jenom 20 korun na... No ani boty nemám policejní. Zase tam někdo nepíče, tady budou furt chodit lidi. No, záběr čtvrtý třeba, nevím, už nepočítám ani. Ty vole, další blondýna. Zjedám tady, máme... Rozpočet na poslední záběr, už víc toho nezbyde, takže buď teď to dáme, nebo jdeme do prdele prostě. Akce. Vole, další blondýna. Děláte si prdel? Jste neviděla tu značku? Vidíte tady 40. Cože? A jak jsem si asi ty značky měla všimnout v té rychlosti? Přemýšlejte trošku, pane policajt, jo? A je úplně sucho v hubě, nemáš tu pití? Hmm. Pozdrav aspoň moje fanoušky. Běžem. Dobrý den. Ale oni jsou mladší než ty. Čus piču. Zas ne takhle. Toto je můj tým. No. Protivná a protivný. Oni by se k sobě hodili, kdyby spolu chodili. Máme hlad.